Děčín se ve dnech 11. a 12. května stal doslova rájem pro milovníky květin. Sjeli se sem totiž ti nejlepší floristé z celé republiky, aby změřili své síly a schopnosti na úctyhodném 45. ročníku soutěže Děčínská kotva. U zrodu soutěže stál inženýr Antonín Kubíček se svojí manželkou, působící na střední zemědělské a zahradnické škole v Děčíně-Libvardě. Škola tuto soutěž stále pořádá, v současnosti již ve spolupráci se Svazem květinářů a floristů České republiky jako Mistrovství floristů České republiky. Letošní ročník, nesoucí podtitul Království květin a Karel IV., odstartoval úderem 10. hodiny v obchodním a společenském centru Pivovar. Na soutěžící čekali celkem 4 úkoly. Ty se nesly v duchu 70. výročí narození významného evropského panovníka a českého krále Karla IV. První 3 úkoly ve znamení kříže, překvapení pro Karla IV. A šperk pro budoucí královnu byly naplánovány na úvodní den soutěže. Pod rukama floristů vznikala opravdu fascinující díla. V kategorii juniorské své dovednosti předváděli studenti středních zahradnických škol a učilišť. A ve druhé seniorské kategorii pak změřili své síly profesionální floristé, zaměstnanci zahradnických firem, květinových prodejen a další. Nad průběhem soutěže dohlížela technická komise. Hotové práce pak hodnotila odborná porota, takzvaná žiry. Dlouholeté soutěžící, nyní nově porotkyně, jsme se zeptali, jaký je to rozdíl. Je to obrovský rozdíl, protože jako soutěžící jsem si mohla dělat trochu, co jsem chtěla a netrpěla jsem nějak zodpovědností, to se přiznám rovnou. Ale jako porotce musím být zodpovědná a musím si všímat i těch věcí, které jsem obvykle přecházela. Následující den se soutěžící přesunuli na druhý břeh Labe, konkrétně do prostoru jižních zahrad Děčínského zámku. Čekal tu na ně poslední soutěžní úkol pod názvem Roh hojnosti řemesel. Jižní zahrady byly k tomuto úkolu jako stvořené. Ani tady floristé nezaváhali a v časovém limitu 150 minut ukázali, že na této prestižní soutěži mají své místo. Nejvíce jsem spokojená se svojí první prací, což byl kříž. Co se týče výběru témata, myslím si, že to je jedno z nejlepších témat v historii Děčínské kotvy. Nejvíc se mi povedla spona pro nevěstu Karla IV. K téma se mi líbilo. Karel IV. Se k zámku hodí, takže si myslím, že všechny soutěžní práce byly uspůsobeny úplně suprově k tématu. Myslím si, že soutěž se velmi vydařila, že byla propagací oborů, jak floristiky, tak vlastně celého květinářství. Vyvrcholením soutěže byl slavnostní gala večer. Sešla se tu celá řada významných hostů, zejména pak její hlavní podporovatelé. Tak jako každý rok přispíváme, takže letos opět slíbených 200 000 korun, neměli jsme s tím žádný problém. Jsme hrozně rádi, že ta akce se tady koná. Dopoledne jsem navštívila jižní zahrady našeho zámku, kde vlastně teprve tvořili studenti ty práce a bylo to nádherné. Neviděla jsem ještě finále, na to se budu podívat zítra. Díky tomu, že považujeme tuto soutěž za prestižní, tak jsme ji zařadili do rodinného stříbra Ústeckého kraje. Chceme ji podporovat dál. Já myslím, že to bylo vynikající. My jsme ho zvolili před rokem a teď se mi trošku zdá, jak se blíží narozeniny Karla IV., že to je malilinko zbytnělé a všechno se točí kolem Karla IV. Gala večer byl především o slavnostním vyhlášení výsledků všech soutěžních úkolů a předání cen. Přinesl také kulturní vložky v podobě módních přehlídek. V té druhé modelky předvedly třetí soutěžní úkol, a to květinový šperk do vlasů pro budoucí královnu. Na letošním 45. ročníku Děčínské kotvy byl do síně slávy za celoživotní práci ve floristice uveden pan Jiří Dvořák. Před samotným vyhlášením mistrů České republiky přítomným zaspívala zpěvačka Eva Pilarová. Nejvíce cen a titul mistra floristy České republiky získal Jaromír Kokeš. Já jsem vlastně získal 3 první místa a nejvíce si cením toho, které jsem získal za šperk pro královnu. Titul mistra floristy České republiky v juniorské kategorii získal Tomáš Hakl ze střední školy zahradnické v Kopydlně. Když jsem to vůbec jako nečekal, v loni jsem se taky účastnil, ale takhle dobře to nedopadlo, v loni jsem byl asi 5.
Soutěž navázala jako každoročně výstavou hotových aranžmá. I letos si tak široká veřejnost měla možnost ve dnech 13., 14. a 15. května prohlédnout hotová díla v prostorách centra Pivovar a na Děčínském zámku v rámci konajících se děčínských slavností.